srdečně zdravím, vítám vás ve vůni ženy. Já jsem tady dlouho seděla, říkala jsem si, jak vás pozdravím a vzpomněla jsem si na pozdrav z roku s anděly, který jsem používala jeden čas hodně. Takže i dnes se rozloučím netradičně. No a protože se setkáváme ve vůni ženy, tak se podíváme na to, co vaše vnitřní žena potřebuje. Podíváme se na to, co potřebuje vaše fyzické tělo. A co potřebuje váš duch. Jak máte obnovit svoji vůni. A případně, když nám to tady vyplyne, jak se promění vztah bohyně Gaia. Budu používat karty jak nahoře, tak dole. A karty Anděle Hvězdného Avalon. Proto bylo za kart Majch. Avalon Shah. Tak. Tak, vytáhnu čtyři karty, jak nahoře, tak dole. A uvidíme, co se nám tady zobrazí. Já je míchám všelijak, jakože, aby se promíchaly i pozice, jestli jsou vzhůru nohama nebo ne. Tak, otačila se nám první normální pozice, karta obrany. Takže obrana. Druhá v obrácené pozici, konzilium. Třetí karta. V normální pozici, nevědomost. A čtvrtá v obrácené pozici, aha, volba. Tak, já si ty karty teď šoupnu trošičku tak, abych na ně líp tady viděl. A chodí mi ne vrchní řádek, i když jsem teď četl názvy karet, které jsou spodním řádkem, tak budu procházet pozici, co vzniká z... Co vzniká spojením energie nebes a země. Jo? Chodí mi totiž, možná proto to přiznám, to je Volzakát Majch Avalon Shah jako energie hvězdného Avalonu a Gaia, ke které mám dospět, jako spojení pozemské energie s tou nebeskou. Kartu poslední si nechám až nakonec. Duchové minulosti. A vaše vnitřní žena teď potřebuje nahlédnout své minulé vztahy. Duchové minulosti jsou takové vztahy, které vyplouvají na povrch sami přirozenou cestou ve snech, v myšlenkách při odpolední kávě, které vyplynou na povrch při procházce, při návštěvě nějakého místa. Duchové minulosti, to mohou být nejenom komplikované vztahy, karmické vztahy, ale mohou to být nespracované vztahy, nedořešené, kde mám třeba přinést i nějaké to odpuštění navíc. A zajímavé je, že když se podíváme na to, co potřebuje vaše fyzické tělo, tak tu máme v pozici vzpomínky na pravěk. Duchové minulosti, vzpomínky na pravěk, vzpomínám na časy dřívější. Moje fyzické tělo si potřebuje rozpomenout na čas, kdy bylo mladší, pružnější, krásnější, svěžejší. A nějaký svůj důvod to má. Mám tam nabrat sílu, mám tam nabrat energii a zároveň tam mám dát úctu. Možná mám dát úctu svým předešlým vztahům. Možná jsem tu úctu té lásce nedal. Možná jsem neuctil všechny své první lásky.
Nepoklonil jsem se jim, nepoděkoval a proto ve mně teď ještě je pořád velká fyzická touha po sexu a duševní touha po velké lásce, protože jsem neuctil všechny své romantické lásky, zamilování, ať už jednostranné, oboustranné, naplněné, nenaplněné, všechny. Neuctil jsem to a teď tady jsem a pořád toužím a pořád bažím. Uctím to a moje fyzické tělo se sklidní a moje duše se sklidní. A když se ptám, jak obnovit svou vůni, tak tady máme rybářské sítě. Rybářské sítě rozhazujeme my do vody svých emocí a chytáme do nich my ryby. Ryby, které jsou našimi pocity, drahokamy, naší výživou. Co ještě představuje ryba v rybářské síti? Možná, že chceme do té sítě také někoho chytit. Možná se chceme do rybářské sítě obléci. Chceme být vyzývavější. Jako královna koloběžka třeba. Jak obnovit svou vůni? Děláme to proto, abychom obnovili svou vůni. Děláte to vy pro svou vůni, abyste začali vonět, začali být krásnější. Potřebujete se vrátit v myšlenkách k těm, kteří vám vyvstávají na mysl, ke všem těm svým romantickým láskám. Potřebujete si vzpomenout na ten pravěk svého života a možná si vzpomenete i na nějaké dávné lásky z minulých životů. To nevíme je. Možná se vrátíte hodně, hodně daleko ve svých vzpomínkách, když jste žili na Krétě, když jste žili v nějakém chrámu a zamilovali se do nějakého místního farmáře. A nebo si vzpomenete na to, jak jste byli vláčeni v nějakém davu a zachránil vás nějaký mladík. A nebo nějaká přítelkyně, která se teď v tomto životě vrací jako váš partner a podobně. Takže rybářské sítě potom představují to, co jsem nachytal ve své minulosti a to mi dává tu vůni. A rybářská síť má oka a tou ta vůně uniká. To znamená, já nechávám svou vůni jemně procházet a odcházet. A pak tady máme osamocení, které je o řekněme vašem duchu. Já jsem to teď prohodil, ty dvě pozice, duch a vůně. A duch je osamělý. Je sám. A potřebuje společníka na své cestě. Já se teď ladím, protože mě zase korigují ze zhora, úplně to cítím. Ne, i když jsem si to prohodil, dobře, prohodil jsem si to, a je to jedno. Váš duch může být rybářskou sítí. Váš duch může být rybářskou sítí. Vy to v tom duchu máte takto přímo, takto mít nastavené. Vůně může být, má ochota být osamělá, být sama. A v tom důstojnost, v tom klid a ta přináší ten zájem toho okolí. Takhle mě hezky skorigovali. Radžnější, taky bys mohl přiznat někdy svoje chyby. No. A poslední kartičku. Jak se promění vztah k bohyni Gaia? Máme tady Ciokiela.
Fiokiela, což je léčivá past a závlaďka. Dávej z hlouby svého srdce. Udržuj si zdravé hranice. Nebojuj. Uvědom si svůj úspěch. Buduj infrastrukturu kolem plánů. Prociťuj to, co tě přesahuje. Pečuj o sebe v ústraní. Tak můžeš projevovat lásku. Jo? Proč ne? Ne, já se budu těšit příště.